je fajn. Nevím, proč jsem to ještě nikdy neskusila. Tak jak se chytá ryba? Chytat ryby je dost jako lovit, chlapi. Vážně? Jak to? Musíš mít správný vybavení. Najít si správnou návnadu. Pak, jakmile nahodíš, musíš dělat jako že nic, že vůbec rybu chytit nechceš, že relaxuješ. Asi nějakou mám? Dobře? Tak fajn, dobře, zachovej klid. Jo, a pamatuj si, ber ji jako chlapa. Tak, táhni, táhni, teď trošičku povol. Dobrý, dobrý. Ať ví, kdo je tu šéf, jasný? Už ho vidím. Já ho vidím, já ho vidím. A teď pomalu. Už je tady. Tyjo, ten je obrovský. To je ale macek. Necháme si ho. Lituji. Není dost velký.